Dnešním hostem ve studiu je pan Marek Kaša z Nových zámků. Proč jsme ho k nám pozvali? Protože v jeho rukou vzniká model Tatry 815 GTC, daleko známější jako Tatra kolem světa. Dobrý den, pane Marku, já jsem moc ráda, že jste přijal pozvání do našeho studia a jste tady u nás. Máme tady vlastně váš nový aktuální model, který vlastně, ze kterého bude budoucí Tatra kolem světa. Stejná jako ta, co stojí v našem muzeu automobilů. Proč zrovna Tatra kolem světa? Tak Tatra kolem světa preto, lebo je to jako můj návrat po 10 rokoch na modelářskou scénu. V prvom rade a v druhom rade vlastně to auto pozná celý svět. A v treťom rade vlastně, že je to sen mojho deduška, kterého jsem si privlastnil před 17 rokmi. A musím doplnit, že děduško je z Kopřivnice. Děduško je z Kopřivnice. Pracoval na projektovaní tohto auta a poprosil ma před 17 rokmi, že toto auto, kým žijem, musíš urobiť. Tak se to teraz naplňa. Už dlouho se to naplňuje? Kdy jste začal? Začal Říkal jste, že po přestávce? Začal jsem po 10 rokoch v januári. A začali sme na tom pracovať dvaja, vlastne aj s mojou kamarátkou, s Vierkou Kalaziovou, ktorá vlastne pochádza odtiaľto z Havířova, ale býva u nás v Nových zámkoch. A keď som zistil, aká je šikovná, tak mi začala vyrábať súčiastky na toto auto. A bolo to vlastne rozhodnutie kvôli tomu, že by som to časovo nestíhal sám. Tak som si ju vyskúšal, vyrobila palivové nádrže a potom to ušlo a už začala vyrábať výfuk, kanistre a ostatné různé části na to auto. A vy jste ještě vzpomněl takovou docela zajímavou vtipnou vazbu, že ona je v podstatě stejně stará jako to auto, když se vydalo na cestu kolem světa. Přesně tak, čiže se narodila v roku 87. Tak, vraťme se ještě k letošnímu roku. Vy v Kopřivnici letos nejste poprvé. Kdy to tedy bylo poprvé? Poprvýkrát to bylo maj na Kitshow. Prišiel som sem vystavovať, ale zároveň som sem prišiel aj kvôli tomuto autu. Takže 2 dni som ležal pod autom, plazil som sa pod ním, fotil ho, meral. A vlastne dokumentoval som celé auto, aby som mal čo najľahšiu prácu. S vašimi dílky se ale se mohli návštevníci Kitshow také seznámiť s tým, co už je hotovo? Áno, mohli sa. Už vlastne na Kitshow bol vystavený podvozok, teda šasy, boli vystavené a ešte som tu mal vystavený stavebný žeriav MB88/B. Ten byl tak velký, že nebyl k přehlédnutí. Ano. Tak, ale vy, proč jste přijel dneska? Po druhé. Pokračujete v dalším získávání informací, materiálu? Ano, hlavně kvůli tomu jsem přišel, aby som si ještě nafotil nějaké věci, které mi chýbají a zdokumentoval nějaké věci, ještě potřebujeme premerať nějaké záležitosti, aby to dílo mohlo pokračovat dále. Byl jste i v Tatře návštěvě, jak vás přijali? Tak přijali ma milo, však to je... to jsem pokazil. Tak přijali ma milo, protože sem chodím dost často a spoznali ma tu ľudia, kterých já vlastně osobně nepoznám, ale zase poznají mě díky tomu, že nějakým způsobem vlastně ma registrují kvůli tým modelům. Možná by stálo za to se vás zeptat, trošku zapátrat v minulosti, jak jste se vlastně dostal do Kopřivnice a k tomu, že modulujete Tatry? Láska k Tatrám byla od malička. To znamená, že už jako 4-ročný chlapec si pamätám, že jsem se prechádzal v autoparku pozemných stavieb Nitra, kde byl můj dědo dispečer. A nejmilejší auto mi byla Tatra 813 ťahač. A vlastne potom od 8 rokov som začal robiť modely vlastné a dostal som sa sem prakticky náhodou, začalo to všetko na nitrianskom autosalóne, keď som spravil podľa fotografií svoje prvé auto a prišiel som ho tam ukázať a tam ma vlastne ten dedeček objavil, no. A tak to potom celé prišlo, vlastně celá ta spolupráce začala. Já na vás musím prozradit, že jste několikanásobný mistr Slovenské republiky. Kolikanásobný to dokazují naše fotografie. Co všechno jste vyhrál? Pochlubte se. Tak jednoduchšie by bylo
co jsem nevyhrál. Co jste nevyhrál, tak třeba tato modrá krásná tatřička, to jste, myslím, zmiňoval, že byla jedna z prvních? Byla jedna z prvních už jako vďaka té spolupráci. Čiže toto auto už vzniklo podle skutočného auta. Hej, podle skutočných predloh. Tak kolik těch titulů jste získal a oni jsou k nahlédnutí vlastně i v našem muzeu, jestli se nepletu? Ano, jsou aj tu v muzeu, nacházejí se aj v Šuranoch, v hasičské stanici, tam jsou hasičské auta uložené. Titulů bylo 6, podotýkám, 6krát jsem se zúčastnil. A vždy jsem povyhrával vlastně svoju kategóriu, lebo to je rozdělené do různých kategórií, takže papírové modely, automobily. Tam jsem královal 6 rokov. Teď se možná někteří diváci zamyslí, protože bavíme se samozřejmě o papírových modelech, zatímco tady před námi stojí nová Tatra plastová, ale to zatím necháme si za chvilinku. Já se zeptám, jak dlouho trvá. Můžeme se vlastně podívat i na některé vaše modely přímo v našem muzeu. Máte tam samostatnou vitrínu hned u vchodu do muzea. Co tam jsou za modely? Nacházajú sa tam modely tých novších aut. A tie sú všetky z papiera. A časovo to zabera zhruba tak 1300 hodín jedno auto. Nejaký rok aj 3 mesiace. Kolik to má součástek? Dá sa to spočítať? Tie jednoduchšie majú okolo 2 až 3 tisíc súčiastok. Kdežto tie komplikovanejšie, tie novšie auta už okolo 6400. A 7 tisíc. Říkal jste papírové. Pro mě možná malá informace. Z čeho to vyrábíte konkrétně? Materiál je úplně speciální. Jsou to krabice od bonbonier, alebo zadné strany, posledné strany kalendárů. Takže všichni vaši kamarádi, předpokládám, vás zásobují kalendářema a bonboniérema. No, zásobovali už nie. Už teraz je nový materiál. A takže tím už jste skončil s papírovými modely? Ano, s papírovými, ano. Musím říct, že ohlasy na vaše Tatrovky byly naprosto neuvěřitelné. Mnozí říkali klobouk dolů před tím, co všechno v tom autě je dokonale provedeno. Tam dokonce snad i v kapsičce u řidiče byly cestovní mapy. Mám pravdu? Ano, cestovné mapy, cestovné výkazy, časopisy, noviny. To jste opravdu minimalista, dá se říct. Tak pojďme se tedy podívat na to nové auto. Už vlastně, jak jsem zmínila, je z jiného materiálu a v jiném měřítku. Jak to, nebo jakým způsobem jste k tomu přistoupil? Změna materiálu přišla hlavně kvůli velkosti toho auta a jeho váhy. Keď už teraz hovoríme o nějaké váhe 4,5 kg, když to auto ještě nie je hotové. Takže celý podvozok, vlastně ta nosná část podvozku, centrálna nosná rúra je z hliníku vyrobená. Plus ještě je tam kombinácia oceli. A ostatná část karosérie, vlastně plecharina, ako sa tomu hovorí, je z plastu. Co všechno to auto potom bude umět, protože vaše stávající modely umí zatáčet koly, umí kroutit volantem, vlastně umí spoustu věcí, které normální divák nedokáže vidět, protože vlastně model stojí na výstavě. Tak co všechno? Tak toto auto dokáže všechno, co moje ostatné modely. Navrch s tím, že už má vzadu aj funkčné vzduchové pruženie. Takže toto auto už je zase o něco, sa posunulo ďalej. A vlastně má tam viac detailů, je tam viac detailů urobených. Vďaka tomu, že ta mierka sa zväčšila. A kdy ho chcete dokončit? Tak, termín dokončenia by bol rok 2020. To se stahuje k nějakému datu? Ano, k výročiu návratu expedície, k 30. výročí návratu expedície. Alebo potom ještě na termín dokončenia muzea. Překáží tomu něco, nebo jdete podle harmonogramu? No, vlastně podvozek už tady máme, takže zbývá dokončit nadstavbu. A potom ještě ostatné interiéry a tak dále. No, nejhorší věc bude povrchová úprava. Proč? No, to je nejtěžší. S tím se dá model buď pěkně urobit, alebo aj pěkně pokazit. To neříkejte, snad k tomu nedojde. Takže máte na to ještě 2 roky, muzeum ještě nestojí. Doufejme, že se všechno povede včas. A budeme se snažit to auto urobiť aj skôr. Tak doufejme, že to všechno stihnete včas a dokončíte tak, jak máte v plánu. Naším dnešním hostem byl Marek Kaša, modelář z Nových zámků, který nám dnes představil Tatru kolem světa, která bude v budoucnu zdobit expozici našeho nového muzea. Velice děkuji za návštěvu. Děkuji, Maja.